V pražské zoo oslavil 10. narozeniny Lachtan Meloun. Popřát mu přišly děti, ale třeba i česká dálková plavkyně Jana Pechanová. Zoo pro 200-kilového Lachtana Melouna připravila hned několik dárečků. Je to celkem pro nás významné výročí, protože Lachtan Meloun se narodil v takové poměrně pohnuté době. On se narodil 2 měsíce před povodní v roce 2002, před povodní, která zdevastovala spodní část zoologické zahrady. A přitom uhynul, při té povodní uhynul jeho otec Gaston, tak on vlastně nějakou dobu byl oddělený od matky, kterou se podařilo odchytit. Ale jako pohrobek teda vyrost, potom se svou maminkou Julinkou, no a dneska je z něj hlavní samec tady u nás chovu, je úplně úžasný, je strašně chytrý, rád se učí, je milý a je to opravdu jako tady velmi významné zvíře. Dostane ryby, oni přece jenom Lachtani mají celkem omezenou potravu, dostanou ryby, no a všichni můžeme sledovat tady ukázku cvičení s Lachtany. Děti i dospělí, kteří si vzali potápěčskou výstroj, jako jsou plavky, potápěčské brýle, šnorchl nebo ploutve, měli vstup do zoo za korunu a čekal na ně i nějaký ten dárek. Je to moje vlastní prostředí, takže já jsem byla velice ráda, že mě oslovila zoologická zahrada a to, že se jednalo o Lachtana Melouna, tak to jako já si myslím, že rozhodování bylo naprosto jednoduchý a rychlý. No tak Lachtana bych se asi lekla určitě, protože já si myslím, ta velká hmota vedle mě plavající, to bych asi jako byla ráda, kdybych tu chvíli byla na souši, ale potkala jsem se, bylo to sice v bazénu s delfínama a to setkání bylo naprosto úžasný a myslím si, že nesrovnatelný. Tak co se ti tady zatím dneska líbilo na tom Lachtanovi? Jak dělal tu stojku a jak mával tou rukou. A co bys mu popřála? Aby se měl hodně dobře. Hodně štěstí a co mu tady daří. Ať to dlouho vydrží. Tak já bych mu, aby měl hodně dobrý rybičky. Narozeniny ale neslavil jen Lachtan Meloun. Společně s ním oslavil první narozeniny i hroch Váleček. Postal na tátu.